Flašku. Je to on. Nazdar, Vicky. Já tam mám ceduly. Nazdar, Vicky. Ty jo, máme to za sebou, bylo to už. Gratuluju. To je hodný. Čau. Ježiš, děkuju. Děkuju. Gratuluju. Ty vole, nádherný, kde jsi pokoval, tak na zdraví. Ale pořádně, Vicky. Ale pořádně. Teď se o tebe staráme už my. Tak jo. Ještě. Už asi bude taková, Celý Tak, zahalíme ho asi, že? Je to holka? Je to holka, to je dobrý. Jedna holka je nádherná. Ty krása. Ale císař už tam. Ty jsi fér, Vicky. Jo, to je hustý. Tak jdem někam, já jsem úplně hotový. Já jsem tady o 4 hodin. My taky. Já jsem vás celou dobu bedlivě. Já to neumím zastavit. Já musím ještě zavolat